Jai Jai Sri Chaitanya Jaya Nityananda. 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 Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Gaura Bhakta Vrinda, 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 Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra Jaya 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 Gaura Bhakta Vrinda. We continue to read from the Caitanya-caritamrita, from the Antya chapter 7, text number 20. Pokračujeme ze čtení z Čайтаня-чаритамриты, z Antya, kapitola 7, šloka 20. Nityananda Vitta Saksati Swara Pavan Madhematta Krishna Prema Sagara. Lord Nityananda Prabhu, the Avaduta, is also directly the Supreme Personality of Godhead. He is always intoxicated with the madness of ecstatic love. Indeed, he is an ocean of love for Krishna. Satdarshan Vitta Bhattacharya Sarvabhoma Sadarshane Jagatguru Bhagavatutama. Sarvabhoma Bhattacharya perfectly knows the 6 philosophical theses. You cannot remember this? Sarvabhoma Bhattacharya? The first, I'm still reading the verse. Lord Nityananda Prabhu the Avaduta Pán Nityananda Prabhu Avaduta is also directly the Supreme Personality of Godhead. je také přímo nejvyšší osobností božství. He is always intoxicated Je vždy intoxikovaný with the madness šílenstvím of ecstatic love. extatické lásky. Indeed, he's an ocean V skutku on je oceánem of love of Krishna. lásky ke Krishnu. So, as we remember, Vallabha Acharya came and there was pride in his heart. Takže jak si vzpomínáme, tak Vallabha Acharya přišel a byla tam pýcha v jeho srdci. Although he came before Lord Chaitanya with humble behavior, Ačkoliv přistoupil k pánu Čaitanovi s pokorným chováním. and although he was glorifying Lord Chaitanya, A ačkoliv pána Čaitanu opěvoval, and he sort of indicated that Lord Chaitanya was an empowered incarnation of the Lord. určitým způsobem naznačil, že pán Čaitanya je splnomocněnou inkarnací pána. Because he said, Krishna Shakti Vina, without the energy of Krishna, without the power of Krishna, no one can spread Krishna consciousness. Protože řekl Krishna Shakti Vina, bez milosti Krishny, bez síly Krishny, nikdo nemůže mít sílu rozšířit vědomí Krishny. But Lord Chaitanya, being Krishna himself, could look into the heart of Vallabhacharya. Ale pán Chaitanya, jakožto Krishna samotný, byl schopen nahlížet do srdce Vallabhacharya. And therefore he could understand that there was pride. Proto byl schopen porozumět tomu, že se tam nachází pýcha. So when there's pride in the heart, then Krishna will make so many arrangements to remove that pride. Takže když se pýcha nachází v srdci, tak Krishna udělá tolik mnoho různých aranžmánů, aby tu pýchu odstranil. Because it is that pride that is the obstacle to truly being the servant of the Lord. Protože je to právě pýcha, která je tou překážkou, aby jsme byli skutečnými služebníky pána. It is then Lord Chaitanya started to glorify all his associates. A pak pán Chaitanya začal opěvovat všechny jeho společníky. And he glorified Advaita Acharya. Začal opěvovat Advaitu Acharyu. And he explained he's the Supreme Personality of Godhead. A vysvětlil, že on je nejvyšší osobností božství. And today he is glorifying Lord Nityananda. A dnes opěvuje pána Nityanandu.
explaining that Lord Nityananda is also the Supreme Personality of Godhead. A vysvětluje, že Pán Nityananda je také nejvyšší osobností božství. So a few days ago we discussed about Advaita-charya. Takže před několika dny jsme diskutovali o Advaitovi Acharyovi. And we discussed how Advaita-charya is the avatar of the Lord. Diskutovali jsme o tom, jak je Advaita Acharya avatárem nejvyššího Pána. Or the incarnation of the Supreme Personality of Godhead. Neboli inkarnací nejvyšší osobnosti božství. And we explained how such an incarnation is simultaneously one and different. Vysvětlili jsme, jak se taková inkarnace zároveň je totožná a zároveň se liší. We were remembering how the Supreme Personality of Godhead in the form of Advaita-charya was worshipping the Supreme Personality of Godhead in the form of Shaligram Shiva to make the Supreme Personality of Godhead appear. A vysvětlovali jsme, jak nejvyšší osobnost božství Advaita Acharya uctíval nejvyšší osobnost božství Shalagram Shivu, aby se nejvyšší osobnost božství Pán Čaitanya zjevil. So, and we explained why. Také jsme vysvětlovali proč. Because the avatar of the Lord doesn't have the same potency as the Supreme Personality of Godhead himself. Že avatar nejvyššího Pána nemá stejnou potenci jako Krishna samotný. It is said that the avatars of the Lord are appearing in this world again and again. Je řečeno, že avatárové nejvyššího Pána se zjevují v tomto světě znovu a znovu. Paritraya sadhanam vinasya saduskritam dharma samstartanartya sambhavami yuge yuge. Yuga after yuga, the avatars of the Lord appear again and again. Takže jugu za jugou se avatárové nejvyššího Pána zjevují znovu a znovu. And they appear for the purpose of establishing the principles of religion and for annihilating the demons. A zjevují se s cílem ustanovit principy náboženství a vyhladit démony. And Krishna also killed a few demons. A Krishna také zabil několik démonů. Krishna also, when he was living in Dwarka as a householder, was showing by example how to perform religious principles. A Krishna, když žil ve Dvárace jako hospodář, tak také ukazoval svým vlastním příkladem, jak aplikovat ty náboženské principy. In the morning, Krishna would rise and he would show that first he would see auspicious things. Když Krishna ráno vstál, tak ukázal, že vlastně nejdřív je třeba se zabývat těmi příznivými záležitostmi. Like statues of cows. Statues of cows. Sochy kráv. Statue je socha. Kráv. Very auspicious. Velice příznivé. And then, after taking his morning bath, he would give charity to the brahmanas. A poté, co přijal svou ranní koupel, tak dal vlastně tu dobročinnost bráhmanům, nebo nějaký dary bráhmanům. And then Krishna would begin some meditation on the Supreme Personality of Godhead. Pak Krishna započal svou meditaci o nejvyšší osobnosti božství. So he would meditate on himself. Takže v podstatě meditoval sám o sobě. Not that we should also, following in his footsteps, start meditating on ourselves. Ne, že bychom měli následovat jeho šlépějích a meditovat sami o sobě. No, we should meditate on the Supreme Personality of Godhead. Ne, měli bychom meditovat o nejvyšší osobnosti božství. Exactly like Krishna did. Stejně jako to dělal Krishna. So in this way, Lord Krishna in his daily activities was showing how a devotee should live. Tímto způsobem Krishna svými denními činnostmi ukazoval, jakým způsobem by se mělo žít. And in that way establishing the principles of religion. A tímto způsobem ustanoval principy náboženství. In the same way,
The Battle of Kurukshetra was fought for both purposes. Stejným způsobem ta bitva na Kurukšetře se udála z obou těchto důvodů. For annihilating demons aby byli vyhlazeni démoni and establishing principles of religion. A aby byly ustanoveny principy náboženství. So, in this way, Krishna also fulfilled the purpose of an avatar, of an incarnation of the Lord. Tímto způsobem Krishna vyplnil vlastně to poslání avatára nejvyšší osobnosti božství. But Krishna did more. Ale Krishna udělal ještě mnohem více. Because Krishna was also increasing the love of the residents of Vrindavan. Protože zvyšoval lásku obyvatelí Vrindavanu. In so many ways. Tolika různými způsoby. When Krishna was performing his pastimes as a cowherd boy, and he would daily go out in the forest with the cowherd boys and the calves. Když Krishna vykonával denně své zábavy z pasáčky chodili do lesa pást krávy. At that time, all the residents of Vrindavan were worshipping Krishna. V té chvíli všichni obyvatelé Vrindavanu uctívali Krishnu. Everyone was talking about Krishna. Každý hovořil o Krishnovi. How amazing is Krishna? Jak je Krishna úžasný. I mean, he did so many amazing things. Dělal tolik mnoho různých úžasných věcí. He lifted Govardhan Hill. Zdvihnul kopec Govardhan. He killed so many powerful demons. Zabil tolik mocných démonů. So Lord Brahma was observing that whole situation. Takže pán Brahma pozoroval celou tu situaci. And he was thinking, well, just see what is going on. A jenom si myslel, no jen se podívejme, co se to tady děje. In this village of Vrindavan, the residents are just glorifying Krishna. V té vesnici Vrindavan ty obyvatelé uctívají jenom Krishnu. And of course, I mean, let's be frank, he is a special boy. No a buďme přímí. Prostě on je zvláštní, výjimečný chlapec. He certainly has some mystic power. Zcela jistě má nějaké mystické síly. I mean, not everyone can lift a hill, you know. Tak někdo určitě není schopen zdvihnout kopec. I mean, certainly extraordinary. Zcela jistě je to neobyčejné. Of course, you know, if you compare that to what I'm doing, you know, then it's of course, you know, I mean, insignificant. Samozřejmě, když to porovnáte s tím, co dělám já, tak je to bezvýznamné. I mean, I'm taking planets, you know, not a hill, but a whole planet, and put it sort of in its place. No já prostě vlastně pracuji s těma planetama, nejenom s kopcama a vlastně umisťuji je na svá místa. So, in this way, you know, if you compare the mystic power of that boy to mine, then of course, you know, it can't approach what I'm doing. Takže samozřejmě, kdybyste srovnávali tu mystickou sílu toho chlapce s mou mystickou silou, tak se to nedá vůbec srovnávat. So let me show all the residents of Vrindavan, right? Some of my mystic power. Takže dovolte, abych projevil všem obyvatelům Vrindavanu svou mystickou sílu. And he stole the calves and cowherd boys, and of course Krishna took the place of these calves and cowherd boys, and in this way cut down the pride of Lord Brahma. Takže potom ukradl ty pasáčky a krávy a samozřejmě Krishna se manifestoval jako pasáčkové a krávy. Tímto způsobem vlastně utnul tu pýchu pána Brahmy. And he showed that ultimately he has the unlimited potency of the Supreme Personality of Godhead. A ukázal, že v konečném slova smyslu on má tu sílu nejvyšší osobnosti božství. So Lord Brahma
by this pastime became humble. Takže pán Brahma díky této zábavě zpokorněl. But at the same time, because Lord Rama is living on a different time span, he took away the calves and cowherd boys for only a moment, but that was a year of earthly time. Takže, protože pán Brahma žije v jiném časovém rozmezí nebo v jiném čase, tak i když to byl jenom okamžik, kdy vlastně ukradl ty kasáčky a krávy, tak v tom čase zemském to bylo období jednoho roku. And during that year, Krishna, now in the form of the sons of all the residents of Vrindavan, was just driving all the parents mad. A během tohoto roku Krishna v podobě těch synů obyvatelů Vrindávanu všechny ty obyvatele dováděl k šílenství. The parents now loved their children like they had never loved them before. Ty rodiče milovali své děti, jako je nikdy předtím nemilovali. The cows loved their calves like they had never loved them before. A ty krávy milovali svá telátka, jako je nikdy předtím nemilovali. So in this way, Krishna's real purpose was also to increase love of God. Takže tímto způsobem Krishnovým záměrem bylo zvýšit tu jejich lásku k Bohu. That only he could do, the Supreme Personality of Godhead. A to byla schopna dokázat pouze on, nejvyšší osobnost božství. Because love of God it cannot be attained through a sadhana. Takže lásky k Bohu není možné dosáhnout skrze sadhany. We speak of Nitya Siddha, Kripa Siddha, and Sadhana Siddha. Mluvíme o Nitya Siddhovi, Kripa Siddhovi a Sadhana Siddhovi. Or we speak of the eternally liberated souls. Nebo také jinak mluvíme o věčně osvobozených duších. Who are residents of the spiritual world. Kteří jsou obyvateli duchovního světa. Never conditioned by the material energy. A nejsou nikdy podmíněni materiální energií. And then we have two categories of devotees who were conditioned by the material energy, but who become liberated. A pak máme dvě kategorie oddaných, kteří byli podmíněni hmotnou energií, ale dosáhli osvobození. The Sadhana Siddha and the Kripa Siddha. A to je Sadhana Siddha a Kripa Siddha. Those who have attained perfection by perfectly following the path of sadhana. Ti, kteří dosáhli dokonalosti tím, že dokonale následovali cestu sadhany. And those who have attained perfection by the mercy of Krishna. A ti, kteří dosáhli dokonalosti milostí Krishny. But even in the process of sadhana siddha, or performing sadhana bhakti very strictly, we still depend on the mercy of Krishna. A dokonce i v procesu sadhana siddha, to znamená ve vykonávání té sadhany, stále závisíme na milosti Krishny. In one lecture, Srila Prabhupada explained, he said we should chant 16 rounds minimum. He said, or why not 16,000 rounds? A v jedné lekci řekl Srila Prabhupada, že bychom měli zpívat minimum 16 kol, ale ne, proč ne 16 000 kol? So that's quite an effort, 16,000 rounds. Takže to vyžaduje teda docela velké úsilí, těch 16 000 kol. So no limit to what we can do in our sadhana. Takže v podstatě neexistuje žádný limit, co můžeme dělat v naší sadhaně. But the result of all that sadhana ultimately has to come to the point that Krishna becomes pleased. Ale výsledkem celé té sadhany měl dojít do bodu, kdy Krishna dosáhne uspokojení. The sadhana is simply meant to attract Krishna. Že sadhana je jednoduše určena pouze k tomu, aby přitáhla Krishnu. It's not that the sadhana is some sort of washing powder of a special formula which washes the heart. Není to tak, že sadhana je nějaký prací prášek, který vlastní tu formuli, která je schopna dosáhnout čistý srdce.
But as it is explained in the Bhagavad Gita, Sarva Dharma Parichayam Nikam Saranam Raja Aham Tvam Sarva Bhakti Moksharishyam Masuchaha. Just abandon all variety of activities and surrender unto me. Jak je řečeno v Bhagavad Gita v tomto verši, prostě jenom zavrhni všechny druhy činností a odezdej se mně. And I will deliver you from the reactions of all your sinful activities. A já tě osvobodím od reakcí za všechny tvé hříšné činy. So this verse in the Gita consists of a first part of what the devotee must do. A tento verš Bhagavad Gita obsahuje dvě části. A první část, tam je zmíněno, co má dělat odaný. Surrender and just give up all the other activities. Jenom se odezdej a zdej se všech ostatních činností. And the second part is what Krishna will do. A ta druhá část je o tom, co udělá Krishna. I will deliver you from all the sinful activities. Já tě osvobodím od všech hříšných činností. So it shows that Krishna is the active agent in the process of purification. A to ukazuje, že Krishna je tím aktivním agentem v tom procesu očištění. It's not that sadhana is some sort of process which purifies the heart. Není to tak, že sadhana je nějakým druhem procesu, který očistí srdce. Our efforts in sadhana attract the mercy of Krishna, who will then purify our heart. Naše úsilí v sadhaně přitáhne Krishnu, který posléze očistí naše srdce. Therefore, even in sadhana siddha, we depend on mercy also. Takže proto na té cestě sadhana siddhi taky závisíme na milosti. And therefore, we understand that love of God is a gift of Krishna. A proto rozumíme tomu, že láska k Bohu je pouze dárem Krishny. And that simply we must try to attract Krishna. A proto se jednoduše musíme pokusit Krishnu přitáhnout. By our efforts and by our service. Naším úsilím a naší službou. Therefore we say a minimum of 16 rounds. Proto říkáme minimum 16. And therefore Prabhupada also said, why not 16,000 rounds? Proto šla Prabhupada řekl, proč ne 16 000 kol? In other words, why stop? Jinými slovy, proč přestat? Why make a small offering to Krishna when we can make an unlimited offering? Proč dělat Krishnovi malý offering, pokud můžeme udělat neomezený offering? Just like I had two grandmothers, like many other people, and they lived in the same street, very close to each other. Jako já jsem měl dvě babičky, jako většina lidí, a oni žili v jedné ulici docela blízko od sebe. And one grandmother, if you would go there, you would get like a little bit of homemade chocolate milk with a skin on top. A od jedné babičky, když jste šli, tak byste dostali takovou po domácku udělanou čokoládu s takovou dužinou na povrchu. Which I didn't like. A skin on top, skin. Škraloub. I don't know what's it. You must know this in Czech also. Je to škraloubem na povrchu. A mně se to nelíbilo, to je škraloub. Yeah. So it wasn't my favorite. Takže to nebylo mé oblíbené. And you would get one cookie. Pak byste ještě k tomu dostali jednu sušenku. Whereas the other grandmother, you could get any drink you wanted. You could get chocolate, unlimited candy and so many things. Když jsem naštěl tu druhou babičku, tak jsem mohl dostat k pití jakýkoliv druh nápoje, co jsem chtěl, čokoládu nebo cokoliv jsem si přál. Guess which grandmother I would go with. Takže hádejte, ke které babičce bych šel. It's like Krishna is also a person. A Krishna je také osobou. You offer him nicely with love and devotion every day, a few cashews and a few raisins, and Krishna is looking. Obětujete s láskou odaností několik kešů a několik rozinek a on se na to takhle dívá. Oh, how nice cashews and raisins. Jak jsou ty kešu a rozinky pěkné. Or you offer him like burfi and like, you know, sandesh which you have prepared, like, you know, with a lot of effort.
A nebo mu obětujete barfy nebo sandéš, který jste připravili a vyžadovalo to velké úsilí. So we must go beyond the mechanical stage in devotional service. Takže je třeba, abychom se dostali mimo tu mechanickou úroveň v dané službě. It's not about 16 rounds. Není to o těch 16 kolech. It's not about rising at a certain time. Není to o tom vstávat v určitou hodinu. It's about making a special effort. Je to o tom dělat zvláštní úsilí. A special effort to please Krishna. Zvláštní úsilí pro potěšení Krishny. And when one makes such a special effort, yes, then miracles begin to happen. Potom, když někdo udělá takové zvláštní úsilí, tak potom se dějí zázraky. That was Nityananda. A to byl Nityananda. Nityananda is also the Supreme Personality of Godhead. Nityananda je také nejvyšší osobnost božství. But Nityananda is different from Lord Chaitanya. Ale Nityananda se liší od Pána Chaitanya. And at the same time, he is not different from Lord Chaitanya. V tu samou chvíli je s ním totožný. Because Lord Chaitanya is the original Supreme Personality of Godhead. Protože Pán Chaitanya je nejvyšší osobnost božství. And Nityananda has the same potency as Lord Chaitanya. A Nityananda má stejnou sílu jako Pán Chaitanya. But a different mood. Ale jinou náladu. Nityananda, he is known as Savior Bhagavan, or the Lord in the mood of a servant, and Lord Chaitanya is Sevak Bhagavan, the Lord who is being served. Nityananda je známý jako Sevya Bhagavan, to znamená nejvyšší osobnost božství v náladě služebníka, ale Pán Chaitanya je Sevaka Bhagavan, to znamená ta nejvyšší osobnost božství, které se slouží. And how is Nityananda not serving Lord Chaitanya? A jak by Nityananda nesloužil Pánu Chaitanyovi? It is said that he becomes all the utensils that the Lord is using. Je řečeno, že všechno náčiní na parafinále, kterou Pán používá. The bed, the shoes, the kamandalu, the water pot. Postel, boty, kamandala, nádoba na vodu. Or Lord Nityananda, he comes in the form of Ananta Sesh and becomes the Brahmin thread of Lord Chaitanya. A nebo se Pán Nityananda zjevuje v podobě Ananta Šeši a stává se brahmanskou šňůrou Pána Chaitanya. So in this way, the Lord becomes all the paraphernalia for Lord Chaitanya. Tak tímto způsobem se Pán Nityananda stává veškerou parafernálí Pána Chaitanya. It is said that Lord Nityananda, he is also making all the arrangements for the pleasure pastimes of the spiritual world. Je řečeno, že Pán Nityananda také dělá veškeré ty aranžmány pro ty duchovní zábavy v duchovním světě. Because it is said that it is Balaram, Nityananda Balaram, who is Vrindavan. Je řečeno, že je to Nityananda Balaram, který je tím Vrindavan. He provides that energy of the spiritual world. On je tím, kdo poskytuje tu energii duchovního světa. And Lord Nityananda Balaram is also providing the material world. A Pán Nityananda Balaram také zaopatřuje hmotný svět. He becomes Lord Mahavishnu, Lord Garbhodaksaya Vishnu, Lord Kshirodaksaya Vishnu. Se stává Pánem Mahavishnuem, Garbhodakashaya Vishnuem a Kshirodakashaya Vishnuem. So in all these ways, he is serving Lord Chaitanya. Všemi těmito způsoby slouží Pánu Chaitanovi. So he serves him completely. Takže mu slouží úplně. Nityananda, he grew up in the district of Bengal known as Radhadesh, the land where the Ganga doesn't flow. Nityananda vyrostl v oblasti, která se nazývá Radhadesh, a to je oblast, kde neproudí Ganga. Radhadesh does not mean the land of Radha, but it came from Rastradesh, which was referring to a district capital. Rastra means land, like still the word for president in
in India is Rastrapati. Takže to jméno Radhadesh není odvozeno od jména Rádhy, ale od jména Rastradeš. A to slovo Rastra značí určitou oblast hlavního města, nebo to slovo Rastrapati bylo potom použito právě pro nějakého vládce této oblasti. And Nityananda spent his entire childhood in remembering pastimes of the Lord. A Nityananda strávil celé své dětství tím, že vzpomínal na zábavy Pána. He was acting out the entire Ramayana. A on hrál celou tu Ramayanu. Even to the point where he was playing the part of Lakshmana. Až do toho bodu, že hrál tu roli Lakšmany. And they were enacting the battle in Lanka. A oni bojovali tu bitvu na Lance. And at one point it was Indrajit, the boy that played Indrajit, that shot an arrow that hit Lakshmana. A v určitém okamžiku tam byl chlapec, který hrál Indrajita a vystřelil šíp na Lakšmanu. And Lakshman just fell unconscious on the ground. A Lakšman prostě spadl bezvědomí na zem. And everyone was shocked because Nityananda just fell on the ground and he was just lying there, and that was the end of the play. A každý byl v šoku, protože Nityananda prostě spadl na zem a ležel tam a to byl konec hry. And the adults, they also came. Pak přišli také dospělí. And said, what happened, some accident. A oni se ptali, co se stalo, nějaká nehoda. But then finally, someone remembered that he was playing Lakshman, and that one boy who was Hanuman had to now go and bring this herb, this Sanjivani herb, to bring him back to life. A nakonec si někdo z nich vzpomněl, že ve skutečnosti ta hra měla následovat tak, že chlapec, který hrál Hanumana, musí donést ten lék Ritu Sanjivani, aby oživil toho Lakšmana. So Nityananda was playing as a child, but his play as a child was complete absorption and remembrance of the Supreme Lord. Takže Nityananda si hrál jako dítě, ale jeho dětské hry bylo v podstatě úplné pohroužení do vzpomínání na Pána. So Lord Nityananda is the perfect spiritual master. Pán Nityananda je dokonalý duchovní učitel. Therefore he is Balaram, the Adi Guru, the original spiritual master. Proto je Balaram Adi Guru, původní duchovní učitel. Because he shows how to serve Krishna in every possible way. Protože ukazuje, jak sloužit Krishnovi mnoha různými způsoby. Not only by physically serving Krishna. Ne pouze tím, že fyzicky sloužíme Krishnovi. Physically he's making all the arrangements for Krishna. On fyzicky dělá veškeré aranžmány pro službu Krishnovi. He becomes Ananta says, keeps all these universes on his head. Stává se Ananta Šešou a udržuje veškeré vesmíry na svých hlavách. And at the same time he is Mahavishnu who has produced all these universes. V tu samou chvíli je Mahavishnuem, který veškeré ty vesmíry vyprodukoval. So he's doing all that. So he's busy in physical service. Takže on dělá toto všechno, takže je zaměstnaný tou fyzickou službou. But he shows that it doesn't end with physical service alone. Ale ukazuje, že tou fyzickou službou to nekončí. He also has an internal life. On má také ten vnitřní život. And he shows that in his internal life that it's about remembrance of Krishna. A ukazuje, že se ve svém vnitřním životě zabývá vzpomínáním na Krishnu. And when he's remembering Krishna, he's doing so not only mechanically, Když vzpomíná na Krishnu, tak to nedělá pouze mechanicky, but he becomes completely absorbed in the pastimes of the Lord to a point where he is just practically in these pastimes. a on se úplně pohrouží do zábav Pána a do toho bodu, až se vlastně do těch zábav je schopen vstoupit. So this is Lord Nityananda. Takže to je Pán Nityananda. And finally, it is Lord Nityananda who was chosen by Lord Chaitanya. A v konečném slova smyslu je to Pán Nityananda, který byl vyvolený Pánem Chaitanyou, To become a Sankirtan devotee. aby se stal Sankirtanovým oddaným. His Sankirtan partner was Haridas Thakur.
a jeho sankirtanovým společníkem byl Hare Thakur. And they were sent to go and preach Krishna consciousness. A oni byli posláni, aby šli kázat vědomí Krishny. Because they were both completely absorbed. Protože oni byli oba zcela pohrouženi. Always engaged in service. A vždy byli zaměstnáni ve službě. Nityananda in the way of making all these arrangements for the Lord. Nityananda tím, že dělal různé ty aranžmány pro Pána. Nityananda by always remembering the Lord. A Nityananda také vždy vzpomínal na Pána. So Nityananda was perfect in sadhana and service. Takže Nityananda byl dokonalý ve své sádaně i ve službě. And Nityananda was an ocean of love of God. A Nityananda byl také oceánem lásky k Bohu. Which was a gift of Lord Chaitanya. Což byl dár od Pána Chaitanya. And Nityananda was showing greater ecstasy than Lord Chaitanya. Nityananda prokazoval ještě větší extáze než Pán Chaitanya. Because by serving the Lord, one becomes more ecstatic than by being served. Protože tím, že sloužíme Pánu, někdo slouží Pánu také ve větší extázi, než když je obsluhován. So in this way, Lord Chaitanya is glorifying Lord Nityananda. Že tímto způsobem Pán Chaitanya objevuje Pána Nityanandu. As being greater than himself. Jako kdyby byl větší než on sám. First he had glorified Advaita Acharya for being greater than himself. Nejprve objevoval Advaitu Acharyu, že je větší než on. And now he is glorifying Lord Nityananda and being greater than himself. A nyní objevuje Pána Nityanandu, že je lepší než on. So in this way, in the pastimes of the Lord, from these pastimes, we can understand how to conduct ourselves in our spiritual life. Že tímto způsobem z těch zábav Pána můžeme porozumět, jak se máme sami chovat v našich duchovních životech. Advaita Acharya was trying to teach the scriptures by giving the proper conclusion that Krishna is the Supreme Personality of Godhead. Advaita Acharya učil písma, takže se snažil dát ten správný závěr, že Krishna je nejvyšší osobnost božství. And that we are his eternal servants. A že my jsme jeho věční služebníci. And Lord Nityananda was just showing how to serve the Lord. Pán Nityananda jenom ukazoval, jak sloužit Pánu. So in this way, in this Antya Lila chapter 7, tímto způsobem v této Antya Lila v kapitole 7 there's this description that how Lord Chaitanya learned from all these personalities, from all these devotees. Je ten popis, jak se Pán Chaitanya učil od všech těchto osobností velkých oddaných. First Advaita Acharya, then Lord Nityananda. Nejprve Advaita Acharya, potom Pán Nityananda. Then Sarvabhauma Bhattacharya. A poté Sarvabhauma Bhattacharya. He was Sarvabhauma. On byl Sarvabhauma. Sarvabhauma means the whole earth. Sarvabhauma znamená vlastně na celé zemi. A Bhattacharya is a learned Acharya of the scripture. A Bhattacharya je učený Acharya v písmech. Or a learned teacher. Neboli erudovaný učitel. So he was the learned teacher of the entire world. On byl erudovaný učitel celého světa. So in this way, just by reading this chapter, Antya Lila chapter 7, že tímto způsobem pouze tím, že čteme tuto kapitolu 7 Antya Lily, and by reading all these devotees that are being glorified by Lord Chaitanya, tím, že budeme číst o všech těch podaních, které zde objevuje Pán Chaitanya, we can understand what we actually must, what we can realize in this devotional service, how to conduct this devotional service. Můžeme pochopit, co máme realizovat v dané službě a jak se chovat v dané službě. Of course, I have no time in this to deal with the whole chapter. Samozřejmě nemám dostatek času, abych se zabýval celou kapitolou. I would have liked to. Já bych rád. But the rest you can do at home.
ale zbytek můžete udělat doma. You can just read the Caitanya-caritamrita. Prostě můžete jenom číst Čайтana-čaritamritu. And you can just jump to Antya chapter 7. Můžete prostě jenom skočit do Antya do kapitoly 7. And you can remember what I presented to you here. A můžete si vzpomenout na to, co jsem vám zde prezentoval. And you can see how all these personalities that Lord Chaitanya now glorifies were perfect in their own way. A můžete vnímat, jak všechny tyto osobnosti, které pan Chaitanya objevoval, byly dokonalé svým způsobem. And each of them is an example to us. A každá z nich je pro nás příkladem. And in this way we can raise the quality of our devotional service. Tímto způsobem můžeme zvýšit kvalitu naší oddané služby. Which is the purpose of this chapter. A to je také cíl této kapitoly. The purpose is to raise our standard of devotional service. Tím cílem je zvýšit náš standard oddané služby. And well, that's what I wanted to present here in this summer camp this year. A to je to, co jsem chtěl zde prezentovat během tohoto roku na tomto letním táboře. First of all, as I'm speaking for my own purification. A v první řadě, když hovořím, tak hovořím pro své vlastní očištění. So I chose a topic that I like to meditate on. A proto jsem si vybral téma, o kterém rád medituji. A topic of how I can improve the quality of my devotional service. Je to téma, jak můžu vylepšit kvalitu své vlastní oddané služby. And I hope to share that with you. A také jsem to sdílel s vámi. To also inspire you to find out more about how to improve the quality of our devotional service. Bych vás inspiroval, abyste sami přišli na to, jak vylepšit kvalitu své vlastní oddané služby. Because we cannot be satisfied with the status quo. Protože nemůžeme být spokojeni jenom se status quo. Or satisfied with what we're doing. A být spokojeni pouze s tím, co děláme nyní. No, we must improve. Ne, my se musíme zlepšit. We must grow in our service. Musíme růst v naší službě. We must improve the quality of our offerings. Musíme vylepšit tu kvalitu těch našich obětí. Only then will devotional service go into the magic dimension. Pouze potom se ta oddaná služba dostane do těch zázračných dimenzí. Instead of the dimension of duty and principles and rules. Namísto té dimenze těch principů, povinností a pravidel. But to take it to the platform where we enter into a magic dimension of discovering the unlimited ecstasies of devotional service. Ale spíš to vzít na tu úroveň těch zázračných dimenzí, kde objevíme kdy objevíme ty extáze oddané služby. Only if we get to that ecstatic platform, pouze když se dostaneme na tuto extatickou úroveň, can we overcome the material energy. Tak potom můžeme překonat hmotnou energii. Otherwise, Maya will come back. Jinak se Maya vrátí. We may say, "Oh Maya, I am finished." Můžeme říci, Májo, já už jsem skončil. Easier said than done. A snadněji se to řekne, než vykoná. Before you know it, Maya is back. Ještě předtím, než to budete vědět, tak Maya bude zpátky. Somehow or other, even in the middle of your spiritual life. Tak či onak, dokonce i v průběhu prostřed vašeho duchovního života. But if we get to that deeper stage of devotional service, then then we can attract Krishna. Ale když se dostaneme do toho hlubšího stavu oddané služby, ano, pak se budeme schopni přitáhnout Krishnu. So I have one more minute, I'm going to use it. Takže já mám ještě 1 minutu navíc, takže ji využiju. Some people think that you cannot read the Caitanya-caritamrita if you have not read Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam.
Někteří lidé si myslí, že nemůžete číst Čайтаня-чаритамриту, když jste nečetli Bhagavad Gitu a Śrīmad Bhagavatam. They think Caitanya-caritamrita therefore maybe next life. Proto si myslí Čайтаня-чаритамрита, to je na ten další život. No, everyone can read sometimes in the Caitanya-caritamrita. Ne, každý si může číst někdy v Čайтаня-чаритамрите. You'll understand it better though if you've read Bhagavad Gita and Śrīmad Bhagavatam. Samozřejmě budete tomu lépe porozumět, když jste předtím četli Bhagavad Gitu a Śrīmad Bhagavatam. But anyone can read the Caitanya-caritamrita. Ale kdokoliv může číst Čайтаня-чаритамриту. And why not one day read Caitanya-caritamrita until chapter 7? A proč si jednoho dne prostě nepřečíst Čайтаня-чаритамриту kapitolu 7 and see how Lord Chaitanya is glorifying all these amazing devotees. A vnímat, jak Pán Čайтanya vlastně objevuje všechny ty velké odané. And realize that each of them is an example to us. Abychom realizovali, že každý z nich je příkladem pro nás. And that by reading about this glorification, we can learn how to improve the quality of our service. A tím, že budeme číst o tom objevování, tak se můžeme naučit to, jak zvýšit kvalitu své služby. How to enter deeper into experiencing inspiration and taste by the mercy of Krishna. Jak se dostat hlouběji, aby jsme zakusili tu inspiraci a chuť. And how to rise above mind. A jak se pozdvihnout na tu máju. And all the problems of material life. Všechny ty problémy hmotného života. So, thank you very much. Takže vám mnohokrát děkuji. I must leave the camp today because I'm not so strong yet, and this was enough energy for me, so now I'm going to rest. But it was very nice to see you all. Já dnes musím opustit tábor, protože ještě se necítím dostatečně dobře, ještě nemám dostatek energie, abych ho absolvoval celý. Takže jinak vám děkuji mnohokrát, že jsem vás mohl všechny vidět. I will not return to the Czech Republic until next year. Já se nevrátím do České republiky, až příští rok se teda vrátím. Even in the winter I will not come. Dokonce ani v průběhu zimy nepřijdu. Because this year I need to take some time for my health. Protože během tohoto roku musím vzít nějaký čas, abych se uzdravil. But I'll be thinking of all of you. Ale budu na vás všechny myslet. And so don't think that I will have forgotten you. Takže si nemyslete, že jsem na vás zapomněl. So please also don't forget me. Takže prosím, nezapomeňte také na mě. See you soon next year. Takže se uvidíme brzy příští rok. Hare Krishna. Hare Krishna. Prabhupada ki jai.